vidíte ten zlovesný oheň? To moc krát neuvidíte. Ten oheň se takhle pouští většinou vždycky jenom 10. června. Ten se zapaluje brzo ráno a nechává se hořet do druhého dne. No, smutný příběh. No a tady vidíme ten příběh v kameni. Tomu není co říct. To ani nepotřebuje snad komentář. To je kamenný cyklus Lidice. A to vytvořila Marie Uchytilová. A vy znáte její práci. Ta lidická žena dělala i československou jednu korunu. Takže já půjdu se stoupit dolů. No a takhle jsme se hezky prošli spolu a půjdeme se podívat, co nás ještě čeká. Takže my se půjdeme podívat dolů, právě u dolí. Že je dneska 10. června. Tak, dneska je 10. června a je to 79 let, co se tady odehrála ta hrůza. Za mnou vidíte Horákový statek, pozůstatky a taky vidíte zeď. Já teď stojím vlastně u masového hrobu lidických mužů. A moje rodina s tím má hodně co společného. Takže vidíte, kde to jsem. A můžu vám říct, že mi je hodně líto, že je dneska výročí na den a žádný vlastně ovace. Je tu věnec od Kladna, obce Lidice, ale jako chybí tady vlastně jakási oslavnost toho dne. Prostě 10. červen a velmi pochmurný. My jsme sem přivezli kytičky, laskovky. A taky, přátelé, samozřejmě zde svíčku našim, takže jim to tady uložím a doufám, že to dyno nezničí. No, takže vy už jste asi tušili, že každý rok sem jezdím a že každý rok prostě si to datum připomínám.
Víte, je to pár dní, co umřela poslední lidická žena, Marie Šupíková. A já si myslím, že 79 let není zase tolik od té tragédie, taková dlouhá doba, aby jsme si to nechali připomínat a nebylo to živě v obraze. A je to pořád strašně bolavý téma. Když se podíváte, že tu nic nezbylo, je masový hrob, 173 mužů, ženy odvezly do karenské reálky s dětma a ty děti vlastně splinovaly v Polsku. Přátelé, já tu nemám moc slov, porozhodněte se po lidicích. Ty rozvaliny za mnou, tak to už se taky o tom říkávalo hodněkrát. Přátelé, to je ten Horákojc statek. Sem nahnali těch 173 mužů. V těch ranních hodinách 10. června 42. Aby potom v dopoledních hodinách, tady vlastně na tu zahradu, když se podíváte teď za mnou, uvidíte právě masový hrob. A to znáte z té fotografii, ty stodoly s těma řadama těch mrtvých. A tady vlastně se to odehrálo, ta hrůza. Mrazí. Někdo říká, že Lidice jsou historie zapomenutá, někdo říká, že Lidice jsou historie mrtvá. Přátelé, Lidice stále žijí a Lidice budou žít ve nás, ve všech. A ta hrůza, co se tady stala, je k nezapomenutí. Nejde zapomenout na to, co se tu odehrálo. Nejde zapomenout na to, že tu žili lidi poklidně a jenom prostě za to, že někdo píchl do mapy a řekl, Lidice jsou vinni, ačkoliv byli nevinní. Tak to je právě ta dvojí společnost, co jsem říkal, která se nesmí nikdy odehrávat. Takže vidíte, že jsem dneska měl napilno a vlastně jak ten den dneska pokračoval. Já z tuto místa pomalu půjdu pryč, protože je to takový hodně smutný místo. Teď vypnu kameru a budu se tady rozjímat v klidu sám se svými příbuznými.